Dobré ráno, dneska je 9. den Vlogmas a je právě 8 hodin. Já se teď chystám na snídaní, jsem tady sama, nabíti všichni už odešli. Já jsem se úplně krásně vyspala, konečně jsem nemusela stávat. Dávám si jeden tady ten smoothie, je to ten meruňkový, jestli to říkám správně. Pardon za to světlo, ale když jsem tu kameru dala jakoby tak, aby na mě svítilo světlo, tak to bylo hrozný a to nechcete vidět. A pak tady mám ty japu ze včerejška, mám tady jahody, citron a konopná semínka a jablka, pohanka, ořechy. Ono to není celý, takže já si dám dvě, protože tam mám podle mě od každého tak půlku, takže to si dám na snídaní. Plus mám ještě vodu v mojem kelinku do baledova, který tady mám vždycky u Barči. A budu si pouštět vlogmas od Zoe, když budu snídat. Takže nakonec jsem snědla celou tu jablíčkovou a z těch jahod jsem snědla asi další půlku, takže pořád mi tam zbývá. A už jsem najezená. Dopiju sakra ještě to smoothie a vodu. Takže dnešní oběd bude tady to japu s fazolkama, kokosem a curry. Tady už jsem si nakrájela jedno srdíčko římského salátu, hodím tam rajčata, ještě olivice mám v ledničce a ukradla jsem tady Barče fazole. Promiň, Barčo, já ti je potom dodám zpátky. Dnešní salátová mísa. Dneska odjíždím od Barči a přijedu tady zase zpátky až v neděli. Takže jsem říkala, dojedu všechny ty zbytky, co jsem si koupila, plus teď, co jsem si nakradla tady ty fazole od Barči. No a jako bude to zase zajímavý, zase vám řeknu, že si dopustit nějaký vlog mez jídlu. Plus můj extra super mega účes. Já jsem se teďka bavila s Barčou a říkala jsem jí, že mám hroznou chuť na polívku. A už když jsem byla vlastně včera v té bile, tak jsem tam jako pokukovala. A byly tam, měla jsem i chuť na takové ty fazole v rajčatové omáčce, blablabla. A říkala jsem, musíme si někde zajít na polívku. A Barča říká, no nebo zkus udělat jako doma, že jo. A tak říkám, že bych vlastně mohla, je tam nějaká čočka, mrkev, cibule. Prostě my sníme všechno, ale když se to dobře dochutí, možná potom, teď bych udělala základ a my potom se chystáme na Černý most udělat trošku nějaký vánoční nákupy, takže teď bych mohla udělat nějaký základ v hrnci a prostě uděláme si na večer nějakou teplou polívku. Hrnec. Cibule? Mohla bych tam dát i bramboru, pár brambor. Tohle jsou nějaký vyloženě bio, dívejte. Tady mají normálně výběr hrnců jak blázen, nakonec jsem vzala tohle. To mi přijde jako taková akorát střední velikost, tak pro dva lidi, nebo pro tři, jestli dají dalík s náma. Takže jo, ještě mrkev jsem viděla v lednici. Říkají mrkevko. Mrkev. Tady čočka. No a já uvidím, co najdu dál, ta ingredienci. Nebudu tu bramboru loupat, protože se mi nechce. A úplně nevím, jako jestli se to může, ale tak, ježiš, to je jenom slupka, že jo? Aspoň se nám to zahustí tou slupkou, přece. To je moje logika, takže dneska se slupkou. To asi nebudu úplně přehánět a dám tam jenom jednu bramboru a jednu mrkev, jo. Uvidíme. Věříte mi, že už jenom tohle voní úplně nádherně? Teď si tam nasypu zbytek červené čočky, co tady máme. Šošovicu. Přidáme svou šošovicu. A ještě je tady tahle. Tak tam dáme taky trošku. Dáme tam trošku uzené papriky. To nikdy neuškodí ve vaření. Už jsem to zalila vodou, přiklopila, tady se mi to vaří. A prosím vás, já tady mám u Barči standardně tady tuhle veganskou nutelu z DMka, protože já jsem ji prostě jednou koupila na ty palačinky špaldový, jestli jste viděli ve videu. Ona tady na mě vždycky čeká. A teď jsem tady viděla knekkebrot, něco takového. A peanut butter, takže jsem si to namazala a dala jsem si to s tou hořkou veganskou nutelou. A to jsem ještě nikdy neměla jako kombinaci. Ale když si vezmu třeba takové ty košíčky v Americe, ty peanut butter plněný, tak to je taky jako čokoláda a peanut butter, už jsem to řekla postý, takže by to mohlo být fajn, tak já teď ochutnám. Vůbec, to není špatný. Za mě dobrý vyjáš. Kam čo nemluv s plnou pusou. Fakt to bylo výborný, mňám ježiš, dala bych si ještě jeden. Asi si dám večer potom jako desert. Můj dnešní vynález. Já se vypadám jako člověk. Já tu čepu chci nosit každý den, není na tom nic blbýho. Jako já mám v plánu si koupit víc barev, ale tahle se mi líbí nejvíc, ale prostě mám ji každý den na sobě.
A nevím, jakou barvu bych si ještě vybrala, maximálně tak šedou, což je fakt velká, super, teda velká, fakt super barva, takže, že já na ty barvy moc nejsem, bílou ne. Jdem se podívat, co dělá na naše polívka. Dobrý. Jsem tady všechno pokapala, promiň, Barčo, já ti to pak uklidím. No jo, a teď stříhám video a vlastně jsem si všimla, že jsem vám říkala, že dneska odjíždím od Barči z něj na plánu. Odjíždím až zítra ráno a potom se tady vracím na ty vědí Vánoce. Takže vyvracím, co jsem řekla. Tak tohle je úplně nejlepší konverzace. Barča si musela jít do knihovny pro nějaké knížky a já jsem zatím vařila polívku a teď pak jsme byli domluvený, že ona přijde zpátky a pojedeme nakupovat. A teď mi psala. Děvče, vyšla jsem z knihovny, nepůjdu už nahoru na byt. A já, no já mám uvaří, no tak to půjdu. Najednou prostě, když je polívka, tak i nahoru vyšla pe schody. Tak jsem zvědavá, jak ji bude chutnat. A dochutila jsem ji úplně primitivně, prostě sůl, pepř, ocet tam ještě kápnu trošinku. A ještě určitě něco, ale zapomněla jsem. Jo, trošku třínového cukru, protože mám ráda takový ty polívky, když jsou tak sladko kyselý, takže teď tam ještě přidám trošku octu a snad už přijde Barče, protože mám na to hroznou chuť na tu polívku. Na jídlo to ona slyší moc dobře. Já jsem se úplně musela smát. Takhle krásně vypadá ta polívka nakonec. Já už jsem ji teda chutnala. Protože jsem ji musela dochutit, takže mě moc chutná. Teď budeme čekat jenom na Barčinu reakci. Takže já ochutnám. Dneska tam někdo psal. Horký. Dneska tam někdo psal, že jsi vlastně jako už zvykla před kamerou, víš? Mňám, děvče. Jo? Dobrá? Strašně. Fakt? Cítím tam. Můj odborný jazyk. No jsem zvědavá právě, jakoby či jsem to dochutila podle toho. Odťákem? No jasně. No, ten já poznám. A další ingredience jsou mi záhadou. Mlaskám na kameru, takže se omlouvám. Trošku uzené papriky tam je? Uzeňáč, no to jsem koupila speciálně tady, ať máš čím vařit. Já se obávám, že tady na tu polívku budu muset natočit recept, protože je hrozně dobrá. Fakt mi chutná, úplně asi jsem zdědila po mamce talent dělat polívky a zjistila jsem to až teď ve svých 22 skoro letech. Takže od teďka vařím jenom polívky, už nic jiného, jenom tekutou stravu budu mít. A pro jenom u Barči, já tě budu posílat balíkem. Jedem! Ale teďka... Jedeme do obchodního centra Černý most. Černák. Na Černák. Žijí tam jak kráva. Zatím tady mám v tašce dva dárky. Nechtěli jsme si dneska nic kupovat pro sebe, jenom dárky. A teď jdeme obě zkoušet tolik věcí. Pro nás ale. No, jenom pro nás dárky. Odjíždíme z Černýho mostu a jsme úplně v prdeli. Jsme unavený, ale myslím, že dneska fakt asi nejúspěšnější nakupování, co jsem kdy zažila. Prostě mám dárky, co jsem jako bych chtěla, co pro mě byly nejdůležitější. A takže ne pro tebe. A mám dokonce i pro sebe nějaké věci, které vám ukážu asi, až se vrátím, jestli mi bude chtít. Všechny moje barvy, takže tady tahle, kaki zelená a šedá. Děvče, myslím, že úspěch. Velký, velký. A na Véču jsem si koupila humus a housku nějakou. Takže... No do protisměru by úplně nebylo dobrý jezdit, no. Nechci ti do toho kecat. Šla tam dokonce jedna slečna v Tigru, takže zdravím, jestli se koukáš. A hrozně jsem se hrozně lekla, jak za mnou přišla, za mě úplně cuklo. Protože jsem vždycky taková zamyšlená, nejsem zvyklá, že by se mnou lidi bavili běžně. Takže když se mnou někdo baví, tak se většinou leknu. Where? Ale jo, určitě za mnou přijďte, když mě uvidíte, protože... Určitě, mě to hrozně... neváhejte. Ne, protože víš co, někdo třeba řekne, viděla jsem tě tam a styděla jsem se. A já říkám, proč, já jsem jenom kamča malá. Kdybys si za mnou přišla? Nikdy. Kdybys viděla takovou čůzu? Nikdy. Jsme zpátky na bytě, já vám rychle ukážu, co jsem koupila, jo. Všechno ve slevě v HM-ku, jako co jsem si teda koupila pro sebe, dárky vám budu ukazovat. První je takováhle vesta, já si skládám na sebe, i když tady s tímhle to určitě nosit nebudu. Je to taková kaky zelená, kterou mám hrozně ráda. A úplně už vidím, jak si to vezmu s nějakým černým tílkem, roztrhané rifle k tomu. Takže z toho mám rád. Stalo to 350. Potom tepláky, protože já prostě nemám ani jedny tepláky. A je to ve stejné barvě jako ta moje čepka. Všechny to za HM-ka, ty jsou za 300. A potom ještě takovou krásnou mikinu. Musela jsem si vzít L-ko, protože jsem chtěla, aby byla taková víc baggy nebo co. A je na tom napsané Team Internet, takže prosím, tohle já budu teď nosit.
A ještě jsem si koupila úplně nejkrásnější věc. To jsem si koupila v obchodě, který nevím, jak se vyslovuje, děvče. Nevíš? Sinsai? Takhle. 69 korun. Krásně baby blue, krásná baby blue ta čepka. To je stylová. Dívej, taková. Cože? Říkám, jak jsem krásná. Jo. Teď to byl náš nákup a teď si jdu dát konečně jídlo. No, ty už jíš, to není fér. Právě je 7 hodin za 10 minut a já si jdu dát poslední jídlo dnešního dne. Voda v Ice Age kelínku a hummus z Lidlu a nějaká bageta, teda z Lidlu. Z Globusu, pardon. Nějaký spicy. A rovnou už ukončím dnešní video, protože vím, že jsem úplně hotová a budu ráda, když ho jako se stříhám a prostě už bude mít tady pohodičku v pyžamu a v teplákách nových, které jsou úplně boží. Moc vám děkuju za shlednutí, doufám, že se vám vlogmas líbil. Dneska to bylo vyloženě takový vlogmas, jaký asi zažívají normální lidi, protože taky musí chodit chudáci po obchodech. A my jsme říkali, šli jsme do garáži a já jsem říkala, představ si, že bychom tady měli ještě nějaké svoje děti. A říkali by, mami, já chci tady toho plyšáka a zmrzlinu. A Barča říkala, no a já bych řekla, no maminka chce svetr. Takže jsme rádi, že jsme si to takhle zatím užili jenom a ještě si to dlouho budeme užívat jenom my dvě sami. Teďka vlastně tady tohle video vychází, že je sobota. Takže vám připomínám, že zítra jsou Veggie Vánoce v Praze, bude to asi od 11 dopoledne až do večera, tam je snad napsaný až do 10 a já tam budu zhruba asi od 1, takže kdo můžete, přijďte, já vás hrozně ráda uvidím a jsem fakt zvědavá, jak to tam bude. To by bylo všechno teda, bože, zase jsem se rozkecela. Mějte se krásně a uvidíme se zase zítra. Čau. Takže já jsem si chtěla teďka pustit video na mobilu a Barča mi říkala, nechceš tady být se mnou? A já říkám, to mám jako sedět na zemi, a ona jo. Takže já jsem si tady sedla na zem, s ním si tady jídlo a ona si bude dát bábovku. A říká si, že to musím zachytit na kameru, protože na to budeme vzpomínat, až budeme starý.